Dobrý den. Privět. Slovensko jsme na skialpech přes hory zdolali a dneska nás vítr doslova zavane ještě o něco východněji. Ukrajina je z lyžařského a skialpinistického úhlu pohledu pro našince krajem téměř neprobádaným. O kvalitách tamních freeridů a domácí pohostinnosti mají povědomí jen opravdoví fajnšmekři. A tak je na čase poznat zase něco nového. Na Ukrajinu samozřejmě můžete i po vlastní motorizované ose. V tom případě vám na místě odpadá starost s půjčením auta. Bez něj jste bez šance na jakýkoliv další přesun. Jestliže zvolíte vlastní vozidlo, vzhledem k havarijnímu stavu místních komunikací doporučujeme vybrat to, na němž vám už tolik nezáleží. Jiný kraj, jiný mrav. Ukrajina je překvapující a svým způsobem ohromující po všech stránkách. Vítejte v Dragobratu, nejvýš položeném lyžařském středisku na Ukrajině. Doprava v zimě do 1350 metrů je možná pouze prostulými socialistickými automobily značky UAS. Na horské cestě vedoucí od parkoviště ve vesnice Jasině nemá jiný stroj absolutně žádnou šanci. Průzkum nového teritoria pokračuje v restauračním zařízení u Štěpána. Objednat si místní dobroty není problém. Na angličtinu zapomeňte, s češtinou si bohatě vystačíte. Ať už si poručíte speciality tuhé či tekuté. S těmi bych doporučovala zacházet velmi opatrně, jako digestiv ideální. A na zahnání žízně ovocný džus s příchutí velmi intenzivně vyuzeného masa. Bez debat ojedinělá chuť. Dostatečně posíleni můžeme v klidu naplánovat, kam se vydáme spálit nabité kalorie. Nejoblíbenější turistická, potažmo skialpinistická trasa vede z Dragobratu do sedla Peremička až na Bliznici Velikou. A přesně tam vedou i naše kroky. Horská služba na Ukrajině existuje. Její fungování je ovšem velmi odlišné od standardů, na něž jsme zvyklí. Vzhledem k odlehlosti pohoří a velkému množství lavinových svahů je samozřejmě nutný lavinový set, vyhledávač, sonda, lopata. Počítejte s tím, že z Dragobratu vyrážíte pouze na jednodenní procházku. Na hřebenech se nenachází žádné chaty ani útulny. Ty by se občas hodili. Třeba právě teď, kdy se do nás pustil pověstný vichr z hor. Pokračujeme v dosahu vleků. V Dragobratu najdete nejen klasické kotvy a pomy, ale na některých místech se svezete i sedačkou. Na Bliznici je to ještě kus cesty, jenomže ani na Ukrajině se počasí poručit nedá. Po rozumné úvaze to prostě musíme obrátit. Cestu do penzionu nám zkrátí typický místní taxík. Za pár šupů zážitek jako z mrazíka. Předpověď počasí na následující dny nevypadá dobře, takže balíme kofry a vyrážíme zase o kousek dál.
První trasa. Z Dragobratu do sedla Peremička, odtud přes žandarm a žandarm druhý na 1881 metrů vysokou bliznici velikou. Sjezd stejnou cestou jako výstup. V případě příznivých sněhových podmínek žlabem na poloninu Svidovec a zpátky do Dragobratu. Celkem 7 kilometrů, převýšení 600 metrů, čas 3 hodiny. Cesta autem z Jasině do Koločavy. 150 kilometrů, 7 hodin. Nejvyšší kopce v okolí Koločavy měří přes 1500 metrů. Výjít se dá například na 1719 metrů vysokou Strimbu nebo na 1709 metrů vysoký Někrovec. Z přejezdu z Dragobratu na Koločavu se nakonec vyklubalo nečekané dobrodružství na silnici, jejíž povrch tvoří souvislá mozaika děr a výmolů. Tahle dvě místa od sebe sice dělí jen 150 kilometrů, jenomže je musíte zvládnout pouze na první dva rychlostní stupně, jinak sbohem nápravy, sbohem podvozku. No, uteklo to jako voda. Po naší východní skialpinistické stezce jsme se proplížili od Juraje Jánošíka až k Nikolu Šuhajovi. Jeho teritoriem byla Koločava. Dnes se vlastně neví, jestli to byl jako Jánošík zbojník anebo obyčejný loupežník. Podle jednoho názoru je to podkarpatský národní hrdina, podle názoru druhého zločinec, který se bránil spravedlnosti práva. Tak či tak, pro obyvatele Koločavy zůstává Nikola Šuhaj národním hrdinou. Odkaz Nikoly Šuhaje tady najdete v podstatě na každém kroku. V koločavském skanzenu Staré selo, ale i mimo něj. Pravda, občas je těžké rozeznat, jestli se ještě stále pohybujete na ploše přírodního muzea nebo jste už v reálném, soudobém světě. Nikola Šuhaj se narodil 3. dubna 1898 v Nižní Koločavě. Jeho životní pouť skončila o 23 let později na polonině Žalobka. Četnická stanice, z níž strážci zákona vyráželi po stopách dnes legendárního loupežníka, tu stojí dodnes. Najdete-li čas, doporučujeme výlet směrem k Siněvirskému jezeru na záchrannou stanici medvědů. Když jsou za plotem, jsou to vážně roztomilí chlupáči. Za plotem a vlastně i před plotem jsme se ocitli i my. Vyrazit na ski Alpy na Koločavě není jen tak. Jakékoliv návyky spojené s touto činností z oblastí nacházejících se směrem na západ zapomeňte. Cíl a cestu k němu si na mapě samozřejmě můžete najít a bezvadně naplánovat. Nesmíte přitom ovšem zapomenout na kolonku neznámé překážky. Dobrodružství při cestě na Strimbu na nás čeká hned za barákem a pak za plotem a za potokem a zase za plotem. A tam už si můžeme nasadit i lyže a namířit si to přímou cestou na 1719 metrů vysokou horu, která je nejvyšší v okolí Koločavy. Skialpinistická kochací fáze nás vzhledem k nepříliš náročnému terénu provází na každém kroku. Z nadhledu máte vesnici jako na dlani. Na první pohled je zřejmé, že blahobyt vypadá jinak. Koločava bývá označována jako duše Karpat. Je položena v Myšhyrském okrese na dravé říčce Tereble mezi horami pohoří Gorgany a polonina Krásna na jižní hranici Siněvirského národního parku. V souboji o dominanci na obloze vítězí nad sluncem v celkem jasné partii těžké sněhové mraky. Je čas na návrat. Stejně jako v Dragobratu, ani tady nečekejte žádný turistický support. Co si kdo uvaří, to si i sní. A když si vyberete vhodné místo s jakýmsi pofidérním dřevníčkem za zády, vytvoříte iluzi prvotřídní horské restaurace. Tak tady naše putování končí. Prošli jsme celkem 5 slovenských pohoří, nakoukli na Ukrajinu, omrkli specifika a zajímavosti jednotlivých horských oblastí. A navíc jsme pomohli dobré věci. Východní putování na skialpech přes hory stálo zkrátka za to. A to i proto, že jsme společně s vámi díky mobilní aplikaci EPP Pomáhej pohybem sbírali důležité body pro spolek Sportability.
Ahoj sportovci a ahoj jebkaři. Já vám chci hrozně moc poděkovat, protože díky tomu, že jste používali aplikaci EPP Pomáhy pohybem, já tady dneska můžu předat tenhle krásný šek částkou 100 000 korun organizaci Sportability. Tome, gratuluju. Díky moc, Dané, a děkuji i všem sportovcům, kteří nám pomáhali. Tome, na co to použijete ty peníze? My výtěžek akce použijeme na realizaci lyžařských kurzů s vozíčkářema. Tak ať se vám daří a máte nejlepší podmínky, co můžete mít na lyžování. Super, díky. Hory nejsou dobré ani zlé, nejsou mými nepřáteli ani přáteli, prostě tu jsou. A přestože v horách mohou být bouře a laviny, nikdy nejsou zlomyslné. To jsou slova legendárního horolezce Reinholda Messnera. A věříme, že hory nebudou zlomyslné ani vůči vám a že si je užíváte nebo užijete stejně jako my. Na skialpech, ve freeridu nebo prostě podle vašeho gusta. Tak se mějte krásně a někdy na sněhu. Ahoj. Ahoj. Ski Alpy teď na chvilku odložte a soutěžte s námi o hodnotné ceny. Otázka pro dnešní díl. Kdy se v Nižní Koločavě narodil Nikola Šuhaj? Za A 3. dubna 1898, za B 3. března 1898, za C 3. května 1898. Odpovídat můžete na www.naskialpechpřeshory.cz, kde se také dozvíte pravidla soutěže a následně správné odpovědi. Batoh Bergtagen do soutěže věnovala společnost Fjällräven. Sondu Arva Alp 240 do soutěže věnovala společnost SkiAlpShop.cz. Outdoorovou tašku a termosku do soutěže věnovala společnost Skupina ČES. Na skialpech přes hory se můžete vydat kdykoliv a kdekoliv. Všechny díly našeho seriálu najdete na webu České televize.